Ahoj všichni, tady Šimon a vítám vás u nové epizody mého podcastu This is Simon Trying. Já doufám, že se máte krásně a že se máte úžasně. Dnešek a pro mě byl docela dobrý den. Já už vlastně ani nevím, proč vám tady vykládám vždycky o tom dnešku. I protože pro mě už se to stalo takovou rutinou pro tenhle podcast a úplně nevím, jestli to vykládat od dnešku, protože dnešek nějaký speciální nebyl. Takže jo, tomu se asi vyhnu. Každopádně chtěl bych vám po, povykládat ještě před začátkem téhle epizody, abychom tak navodili atmosféru. Tak já teďka sedím ve své postýlce. Mám tedy rozložené um, za sebou tři polštáře, ne, čtyři polštáře, tak naskládané protože já jsem ty poštáře měl pod postelí a včera jsem si řekl, že hej, já bych tak chtěl mít vlastně v rohu postele vyskládané přes den po poštáře. Takže jsem si je tam vyskládal teďka. No, takže tady tak sedím, pustil jsem si svíčku a mám otevřené okno na ventilačku, venku je krásně. No a teďka jsem se rozhodl, že nahraju tenhle na podcast, protože jsem asi 10 minut hrál bravko a už to bylo jako tlumáč na můj mozek, takže už jsem si řekl, musíme dát nějakou i práci jako dohromady, takže jo, jsem tady a jinak dneska je fraj tak, kdyby vás to zajímalo. No, každopádně, vyplval jsem na vás tady strašně moc zbytečných a neužitečných informací a kvůli nim jste tady rozhodně přišli, ale přišli to jste tady kvůli uh, tématu Spring Activities, nebo věci, co můžete dělat na jaře, jarní to-do list, call what you want, Každopádně, ještě je předtím, než se k tomu dostaneme, tady s vámi chci podělit o svoje high of the week. Taková nejlepší věc, nebo jedna takový, taková prostě jedna super věc, která se za ten minulý uplynulou dobu mezi nahráváním podcastu stala a já jako vám ji tady chci říct. Minulý týden se fakt jakož za tu dobu se stalo strašně moc věcí, já jsem byl v Itálii, ale to můj high of the week překvapivě není můj high of the week, je ze včerejška. A je to takový můj tip pro vás. A to je místo toho, aby když se sprchujete večer, abyste si zapli světla, a normálně se sprchovali s těmi světlama, tak si vemte svíčku a tu použijte jako světlo v té koupelně a vlastně sprchujte si jenom, když tam svítí ta svíčka. Bo já si říkáte, jak mě tohle napadlo. Já jsem včera, myslím, já nestačím sprchy, upřímně sprchy jsou moje neoblíbená část, ne, je nemám rád od male, ale včera jsem musel jít, jakože zase se sprchu od večer a byl jsem v takové klidné náladě. A teďka jsem mě najednou z ničeho nic napadlo, že hej, co kdybych prostě vzal tu svíčku, kterou už mám puštěnou teďka, prostě si dal do té koupelny a nezapl světla a měl tam prostě jenom tu svíčku. No a tak jsem to udělal. Já jsem se třeba bál, že to bude málo světla, ale fakt, ta jedna svíčka, ona fakt září hodně, když ji dáte do té tmy. A to, vytvořilo to takovou úplně úžasnou atmosféru. Fakt se mi to mega moc líbilo. A jo, doporučuji vám to. Svíčka v koupelně je uh, the best thing you can do. Takže, um, toť k mému high of the week. A teďka pojďme na ty spring activities. Já jsem totiž přemýšlel, jak udělat tuhle epizodu, vlastně jsem moc nevěděl protože taková ta témata, co jsme probírali minule, tak já jsem vlastně jako většinou takových jako věcí co mě bother in my life tak to už jsem jako vyčerpal a teďka jsem hodně v takovém peaceful state of mind no a tak jsem se vlastně si vzpomněl na to, co tady dělám už od začátku tohohle podcastu a to jsou taková téma, takové tematické epizody k různým ročním obdobím no a tak jsem si řekl, že Hej, už je tady jaro. Jo, dneska už je tady druhý den jaro. Tak si pojďme prostě říct, co můžeme vlastně o tom jaře, nebo na tom jaře, nevím, jak se to česky říká, co prostě můžeme na jaře dělat. No a já jsem si tady připravil seznam, myslím, že to je z věcí. Já tam nikdy nedávám čísla, nevím proč, i když by to pro mě bylo mega užitečné. Tak tam vždycky dávám jenom odrážky. Tak, takže tam mám prostě seznam několika věcí, které a jsem, na které jsem tak přišel, co bychom mohli dělat na hře. Jinak ještě tady chci na začátek uvést, že kromě mě jsem používal i jako inspiraci Pinterest, že jsem tam hledal různé jakože teď fotečka, takhle, které, některé mi vnukly tyhle nápady, takže to tady chci uvést na prvou míru. Nevím, jak se musí tak jako zdrojovat, každopádně asi nemám problém uvádět, že jako si beru inspo z Pinterestu, takže... Ještě tak, abychom to tady jako shrnuli. No a můžeme se pustit na naše Spring Activities. Jako první tady mám procházku, ale ne jen tak jakou. No, může to být i běh, jo? Prostě běh slash procházka a je to tehdy, kdy když jako venku je takové to krásné slunce, takové to, takové už jako odpolední, už ta barva je taková teplá toho slunce a není to takovéto to zářivé, je fakt teplý jarní den. Tak v takový den se seberte a běžte do lesa se projít, nebo si zaběhat. O můj bože, já tak miluju takovéhle procházky, já většinou to ještě fotím nějaké profilovky, každopádně Um, já ty pod, já prostě miluju se takhle um, jít za tyhle podmínek do lesa, to je největší odměna. A jakkoliv svítí slunko, tak ten les je tak nádherný, jo? On les je super asi za každého počasí, ale když je to slunko. O oh můj bože, fakt tehdy ten les ocenuju, takže si myslím, že by se to měli zkusit taky. A díky, jsem <laughs> tady příště. Příště, až tady budeme nahrávat, tak už budeme na stejné vlně. Nebo já nevím, jestli má být slunečno, ale zítra, zítra má být dopoledne pěkně, takže do, dopoledne, zítra, vlastně, vy to odpisuju, slyšíte až později. OK, never mind. Prostě někdy, až tady spolu sedneme zase, nebo až spolu půjdeme běhat, nebo přičem to posloucháte, tenhle podcast, tak už budeme vědět, jaké je to být ve slunečném lese a budeme se o tom moc popovídat. Další tip je journaling pod otevřeným oknem. A tím nemyslím ventilačku, jo, kterou tady mám teďka. Tím myslím fakt do kořán otevřené okno. To je taková ta věc, kterou se strašně těším udělat, když je jaro. Prostě vzít tu kliku, otočit ji a otevřít to okno do kořán. Dá se na sebe deku a prostě si psát takovou jednu stránku v deníku možná dát nějakou meditaci, hej, miluju. Další je tu máme tip, který snad udělám dneska a to zahájet opékací sezónu Myslím jako opékačky, guys. Jestli mě už posloucháte od léta nebo od jara, tak uh, víte, že já prostě miluju opékačky, je to jako moje childhood a i moje nowhood, nebo jak se tomu říká. Prostě opékačky byly vždycky mega velká součást něj. Vždycky to pro mě strašně moc znamenalo a vždycky jsem se na ně těšil, protože jsme se potkali se sestřenkama vždycky a bylo to strašně fajn a pěkné. A jo, už, už jsou to na to teploty, no i když ty teploty by se reálně opekaly i na Silvestra, jo, takže ty teploty tady byly celý rok tuhle zimu, ale už je to jaro, už jsou ty jarní teploty, takže je podle mě nejvyšší čas na to, Zahájit pěkačkovou sezonu. Doufám, že dneska nějak nezačne pršet nebo něco, protože jinak jsme domluveni, že dneska v 6 budeme opékat, takže to jsem mega těší. Každopádně jo. Dále. O můj bože, za zase, zase, mi začal hlas nějak zahleňovat. Každopádně dále. Tady mám takovou věc, co jsme podle mě všichni dělali jako malí. A to vezměte si křídu. A kreslete pochodníku. O můj bože, nebo dělejte nějaké hry, co, dělat, co jste dělali jako malí. Na chodník. O můj bože, teďka vysí to slunko. Oh, to je pěkné prostě to ty barevné křídy a třeba si tam nakreslete panáka, anebo a hrajte, to, jsme, to jsem si vzpomněl, to jsme hráli se střenkami, jak jsme byli malí, to se nakreslíte jako kruhy a potom každý si nakreslí svůj kruh a potom ostatní mu tam s těma svýma barvama dějí jakože čárky a to jakože hrady a jakože tím útočí na ten jeho hrad. Absolutně už si to moc nepamatuju, každopádně a um, můžete jakože tak zaštrachat někde v hlavu, vzadu v hlavě, na nějaké vaše childhood games with chalk and jít prostě na chodník a prostě použít křídu. Další bod je Najděte nějakou kešku. O oh, my bože, kešky. Já prostě miluju. Já mám mega rád kešky, protože mě taky, to byla taková jedna z těch prvních věcí, která mě nutila jako chodit na procházky. Já jsem totiž do... Nevím ani kdy, ale prostě jsem až třeba před několika lety našel jako tu svoji chuť k sportu a procházkám všemu tohohle, tomuhle. A kešky byla jedna z těch prvních věcí, která mě k tomu jako pušovala a díky které jsem byl třeba schopný jít prostě na kole, jo. Já nesnáším kolo, nesnáším hlavně jakože ho při té aktivitě, potom už jsem jako rád, že jsem jel, ale... Při tom kole. Já jsem tak naštvaný, já mě potkat na kole, tak já se na vás usmívám. Jo, já se usmívám vždycky, když tam je nějaký člověk, tak já dělám jako by to byla úplně nejlepší věc, kterou dělám jako a kterou miluju. Každopádně nesnáším to. A no, každopádně, zpátky um, k té kešce. Tak ty kešky jsou opravdu skvělé a je to strašná sranda. Nejlepší je prostě zavolat někomu, že hej, chci si jít hledat kešku. Říkám vám ten člověk většinou půjde. I když třeba jste jako s někým venku třeba, koho neznáte, tak se, tak se prostě zeptejte, chceš jít hledat kešku? A podle mě většina lidí řekne jo. Jsem používal jako takovou jakože seznamovací věc. Když si někoho neznáte, tak jsem byl jakože, hej, chceš jít hledat kešku? A všichni byli jakože, jo, pojď. A se jsme hledat kešku. A teďka už to nedělám, ale dřív jsem to tak dělal. <laughs> a takže asi běžte hledat kešku, je to fakt zábava. A myslím, že to jaruje na, to, na, to, na ten začátek a geocachingu fakt super. Další bod. O můj bože, já jsem tak nevědomky nakousl. Já jsem psal včera večera, už se nepody nepamatuju. Get your bike ready and go for a ride. O můj bože. Já teda naštěstí moje bike dělá ready teďka, takže to jsem dělat nemusel. Ale na tom rideu jsem už byl, to už mám splněno. A byl jsem sice zatím jenom krmit slepky, jo, na rajdu. A fakt mě to štvalo. Já jsem, já jsem jakože myslel, že tam vybuchnu zlost. To kolo vždycky nějak rozohní. Já nevím proč, ale prostě mám vždycky takovou úplně nádu, jakože rá, kolo, fuj. Jo, úplně chci vybuchnout. Ale potom vždycky najednou mě to přejde, no nepřejde, já nevím. Každopádně, um, jo, rozhodně mám kolo rád a jsem vždycky strašně vděčný, když nemůžu jet, protože to kolo vám dává strašně velké možnosti. A navíc jak chci jet na triatlon, takže bych měl začít cvičit. Už to asi za dva měsíce ten triatlon. A měl, jako ještě jsem nezačal pořádně na tom kole jezdit. Takže asi bych měl... No nevím no. Každopádně get your bike ready. Fakt se to bude hodit, když potom se rozhodnete, že chcete někam jet. A nezjistíte, že vaše kolo je jako broken pozimně. Kupte si bublifuk. To je hodně na random, co? Ale fakt to je možná i takový spíš letní tip každopádně um, já miluju bublifuky a miluju bubliny <laughs> a miloval jsem je vždycky a když jsem tak jakože přemýšlel nad tím co můžete vlastně na tak vy konečně můžete vzít ten bublifuk a jít s ním ven a um, dělat všechny ty věci, to můžete vidět na těch AST tiktocích a všech na pinterestu, na pinech a Prostě všechny tyhle k věci, jak tam propícháváte ty bubliny a všechno tohle. Prostě get your bubbly fuck and go bubbly fucking, nebo já nevím, co to je, jakože, jak se to říká. Prostě běžte dělat bubliny. <laughs> Dále, tu mám takovou věc, kterou podle mě všichni potřebujeme připomenout, protože je mega důležitá udělat. A to přesaďte kitky. Tenhle bod mě napadl, když se tady na mě dívala moje krásná šplhávnice zlatá, které padají listy, asi proto, že má malý květináč. A girl je jakože docela sad, takže bych, a už no má čouhají kořeny nahoru, takže už bych ji asi měl jakože dát větší květináč. Každopádně to je sign for all of you. Řezajte ty kitky, fakt si to zaslouží. Dám vám pokoje, dávají vám kyslík a všechno a vy necháváte v takových hnusných starých květináčích? Ne. Dejte svým květičkám, kytičkám, <laughs> nový domov, protože they deserve it. A když už tady mluvíme o těch kytičkách, tak byste se nějaké mohli i natrhat. A to nemyslím hlavně ty jarní kytky, sedmi krásky, nebo pampelišky. I když já nevím, jestli jsou sedmi krásky jako pampelišky, jarní kytky, upřímně, jo? Botanika není moje silná stránka, ale tak na jaře nějaké pampelišky už jsou. Myslím, nějakou jsem viděl už. Takže pampelišky, která má pampelišky, sedmi krásky. Pampelišky nevím. A sedmi krásky stopor. I ty pampelišky už budou za chvilku. Takže se natrhajte nějaké pampelišky, sedmi krásky. A můžete se třeba i z těch pampelišek udělat ten věnec, který uh, se vždycky dělal. Ani nevím, jako že kde, jestli to byl v pohádkách nebo takhle. Já jsem ho nikdy nedělal, protože upřímně. Já jsem se bál a furt se bojím pampelišek, oni jsou strašně scary. Oni mají takový divný stonek a jsou takové strašně, že vás jakože, jako kdyby vás měli hryznout, mi mě přijde. Že vezmu tu pampelišku do té ruky, tak ona vypadá tak strašně agresivně a tak jakože se jí úplně bojím. Ale možná, že tento rok už jako svůj strach překonám a že si fakt udělám věnek z pampeliše. Každopádně, čeho jsem méně scared, protože to tam nemusím dávat sám a většinou mi tam dá někdo jiný. Dá pampelišku do vlasu, to je úplně, taková strašně spring thing, jo, prostě si vzít tu bambuličku, zrčit si do vlasu a občas to, ono to občas jako ani nevypadá moc dobře, jo, ale ten pocit, jako nám tady nejde o to, jak to vypadá, nám jde o pocit tady, jo, v testu, jo. Jinak pokud se víte, co je test, tak to je oficiální zkrátka jako pro tenhle podcast, pokud jste nevěděli. <laughs> Takže jo, oficiálně teďka budeme říkat, že this is Simon trying je test a že v testu nám jde o pocit, jo. Takže we don't care about what other people think. We care about what we feel. No oh, můj bože. Taková, takový předposlední bod, co můžete udělat je číst si venku. Já už na to úplně čekám, protože já jsem dneska si pořídil tady dvě knížky. Jednu mám z knihovny, protože mi Luxor napsal, že tu moje knížku, kterou jsem si objednal, budu mít až za strašně dlouho. A když jsem si ještě půjčil knihu, abych mohl číst do té doby, než mi tam ta přijde. Vyzvedl jsem si a potom se dívám na obědě a už tam jakože je v Luxoru ta kniha, kterou jsem chtěl, no. Takže tady mám teďka The Martin, to je ta to z toho, to knihovny. A potom jsem si koupil Swimming in the Dark od Tomase Jedrovského. A tom teda koupenou, no já jsem na to strašně zdravý na ty obě. Ten The Martin, já jsem začal číst třeba dvě stránky. A zase Andy Weir, Andy Weir, i don't know how to pronounce it, každopádně ten Borec, on má strašně pěkné knihy, já jsem teda četl jenom jednu, jo, ale to je ta předcházející a ta je jakože taky prý super, a i ten je jako má méně stránek, takže to je taky super, <laughs> a já jsem strašně excited a strašně uh, se těším, protože už ta první, ty první dvě stránky mě tak navnadily, každopádně to tady vůbec nepatří do toho bucket listu, tady jako čtěte si venku, Můžete si prostě někam sednout na lavičku, anebo, to je můj tip, natáhněte si houpací síť. O můj bože, miluju houpací sítě. Houpací sítě jsou tak super, tam no se prostě lehnete a čtete si. tyhle lépe když zapadá slunce. O můj bože, idylka. Každopádně, běžte prostě někam, když je do toho lesa. Reálně, spomněte si ten les a rovnou se tam běžte číst prostě běžte si číst ven. Já to dělám strašně málo, protože když jdu ven, tak jdu většinou na procházku nebo za někým, anebo jdu dělat nějaký sport, ale vlastně nikdy ven nejdu tak, jakože tu si číst. Můžu zkusit. <laughs> na no poslední bod. Do your spring cleaning. OK? Jako upřímně. All of us need it. All of us need to utřít prach, srovnat knihy, možná přeorganizovat nějaké poličky, vyhodit ty nepotřebné věci, co furt strkáme pod postel a teďka tam je hromada, anebo co strkáme do té jedné skříně. Já tady můžu teďka vlastně zkušenost, co strčím do té jedné skříně, kde jako nic pořádně není. Tam všechno, když jakože mám něco, co prostě nechci jako řešit, kam to dá, to strčím tak, tam. A třeba já ty věci tam co nepoužívám, abych bych je mohl k vyhodit, ani o tom nebudu vědět. Každopádně to nedělám, protože buď k ním mám nějakou citovou vazbu, anebo Všechno přijde prostě pěkné ty věci, ale jakože nedívám se na ně, protože jsou ve skříni. A ani bych se nikam nedal. Reálně proč, proč to dělám? Já se prostě musím udělat jarní úklid. Musíme to udělat společně. Musíme, já udělám vlog. Udělám vlog, kde budu dělat jarní úklid. Pravděpodobně ho neudělám, ale možná. Já teďka třeba stříhám vlog a... Jo, bude to ještě běh na dlouhou trať. Každopádně už, už se těším, až ho dodělám. <laughs> no nic. Um to už ale všechno z mých spring activities. Já doufám, že vás tahle epizoda inspirovala. Že vám nějaká z aktivit líbila. A jo, že vám třeba pomohla. Určitě budu nesmírně vděčný, pokud tuhle epizodu nazdílíte třeba na své Instagram story anebo ji doporučíte svým přátelům, protože mi to mega moc pomáhá. A pokud tuhle epizodu nikomu nechcete doporučovat, tak mi prosím dejte um, pět hvězdiček na Spotify nebo Apple Podcastech, like na YouTube nebo mi napište nějaký komentář. Já fakt jsem mega vděčný za každých pět hvězdiček, one mi nesmírně pomáhají, fakt to pomáhá i doporučovat ten podcast ostatním, takže jsem nesmírně rád, pokud nějaký těch dáte, už tady je můj mozek, už teďka nedává slova, protože jsem teďka přemýšlel nad tím, co jsou ty zvuky, které slyším, já se mega bojím a už potřebuji, aby mamka přijela domů, takže jo, asi tak. Sněl posledně, jak by tam někdo otevíral v obýváku dveře, ale já jsem sám doma, sakra. No, takže rychle, Um, co dál? Jo, můžete sledovat na Instagramu zavináč Izgled Simon a nebo i stejným jménem TikToku. A to je všechno. Jo, ještě na YouTube tam možná vyjde ten vlog, co teďka stříhám z Italky. Takže to taky zavináč Izgled Simon. Já jsem mega rád, že jste doposlouchali tuhle epizodu až sem. A pokud se to poslouchali až sem, můžete do komentáře napsat slovo kitka. Kitka jako květina, jako kitka. Ať vím, že jste to doposlouchali až sem, to mě fakt mega moc potěší. No a to je už všechno, takže ahoj zase za týden.